Ahoj všichni! Ahoj kamarádi! Zdraví vás Beruška a čaroděj dobroděj. Kamarádi, my jsme si pro vás společně s dětma ze základní umělecké školy Jiřany připravili vystoupení. Protože k nám do Zušky chodí strašlivě talentované děti, kteří umí malovat, krásně hrát na hudební nástroje, nádherně zpívat. A protože se nemůžeme vidět naživo, tak jsme se rozhodli, že my vám ty vystoupení natočíme. Pošleme vám je přímo do vašich školek a školiček, abyste se na ně společně mohli podívat. A jestli pan víš, Beruško, co se blíží? No to nevím. Co? No přece Vánoce. No jo, Vánoce, kamarádi, taky se už těšíte na Vánoce. Já se tak těším na kapra, na řízek, na sala. A já se těším, jak se sejde celá rodina, prababičky, pradědečkové, strýcové, tetičky, bratrancové, sestřenice. A na dárky. A na ozdobení vánočního stromečku. A na cukroví. A taky na pohádky. No jo, na pohádky. Čaroděj, když už se nám blíží ty Vánoce a ty pohádky, tak já jsem si myslela, že ten náš dnešní koncert, že by se mohl jmenovat pohádka. Já jsem si to tady napsala na papíře. Kamarádi, a on ten papírek se mi roztrh. A zbyla mi pohádka. To znamená, že my se musíme pohádat, o čem takové pohádky vlastně jsou. Tak, počkej, mohla by být pohádka třeba o Hrochovi, který jede autobusem na výlet. Já taká pohádka, tak nikoho nebavila, Beruško. Ne, tak o čem myslíš? A nebo pohádka o letajících prasátkách. No a čarodějí prasátka přece nelítají. No počkej, ale pohádku o třech prasátkách tu já znám. Znáte ji taky, kamarádi? No jo, tam jsou prasátka, že jo? A jak pohádkový postavy my ještě z pohádek známe? Třeba vnuka. No jo, nebo prince. Vrka. Nebo královnu. Nebo pátra. Nebo čarodějnici. Nebo nějaký zvířátko. Kočičku, pejska. Lišku. Nebo koně. Znáte nějakou pohádku s koněm, kamarádi? Já jo, třeba v Princi Bajajověku, že jo? To by mě teda zajímalo, Beruško, která pohádka je ta tvoje nejoblíbenější? Kamarádi, já mám nápad. Já ti neřeknu, která pohádka je moje nejoblíbenější. Ale já ti to ukážu. Zahrajeme si spolu takovou hru. Jo, jeden z nás ukáže ukázku z oblíbené pohádky. A my s kamarádama, nebo ty s kamarádama, budeš hádat, o jakou pohádku jde. Tak jo, tak jo, jdeme. Tak jo, tak já začnu. Dobře. Tak. Já jsem malej, ale šikovnej. Tak to vím, to vím. To je princezna Zemlina. Já správně. A teď ty. A říká ta netiška. Máchale, spadlo ti to, asi víte. Kamarádi, to je ta pohádka, jak ten Lucifer se tam zlobí a povídá, kdo ukradl pekelnou knihu hříchu, že jo? Tak, tak víte, kamarádi, já vím, to je Šerty nejsou žerty. Výborně, výborně. A nebo pohádka? Babičko, proč máš tak velké oči? Víte, kamarádi. Nebo babičko, proč máš tak velké uši? A v té pohádce je i vlk, že jo, čarodí? Jo. Tak to je pohádka o červené karkulce. A teď já. Tváře umouděné od popela, ale komedník to není. Pera na klobouku, luk a kamizola, ale myslivec to není. Šaty s mačkou, stříbrem vyšívané, ale princezna to není, jasný pane. Kdo je to? To je Popelka. Jo, tři ořešky pro Popelku. Kamarádi. Ale když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Co? Kamarádi. Tam byl dědeček Hříbeček. Víš, čarodějí?
Házíky. Jo, je kamarádi, čaroději. Vždyť my bychom úplně zapomněli na ty naše vystoupení. Tak, co kdyby jsme tu naši pohádku, ten náš koncert pohádku, otevřeli kouzlem z nějaké pohádky a schválně lidi, jestli poznáte, z jaké pohádky to je. Tak my vám z čaroděje přejeme krásnou podívanou. Ať se vám vystoupení líbí. Ať se to všem lidem povede. A těšíme se na vás zase někdy příště. Tak, 3, 2, 1. Alohomora! Thank you.
tři, čtyři. I'm not afraid to die.
Thank you.